dostaneme potvrzení, že všechno jede v pohodě, můžeme jedem. Takže my jsme live, hlásíme se vám živě z Jamrocku a máme tady kapelu Kurtizány z 25. Avenue. Ahoj! Ahoj Hanko, ahoj všichni. Ahoj Hanko, ahoj holky. Ahoj Tomáši, ahoj Honzo a ahoj všichni fanoušci v Google Relax Zóně, kteří nám posílají dotazy pro kluky. Takže díky všem, kteří nás sledují i online. My začneme prvním dotazem fanoušků a ten je, kluci, jak se vám dneska hrálo, jaká tady je atmosféra, jak to všechno jelo? Bylo to nádherný, počasí vyšlo a vy jste byli fantastický, takže děkujeme moc. Super, nemám co bych dodal, prostě dneska všechno vyklaplo na jedničku, takže bezva. Prostě se zadařilo. Tak a další dotaz. A další dotaz se opakuje, fanoušky opět zajímá, jak se vám tady líbilo a já možná navážu. Tak máte nějakou další odpověď? My jsme strašně šťastní, že po 22 letech hraní na nás konečně chodí holky. Ahoj holky. Holky mávaj. Já jsem strašně rád, že po dvou letech, co jsme tady hráli, naposled nepršelo. Takže jsme si to mohli užít. Takže všichni jsou šťastní, to je super. Hlavně pojďte všichni na Garyho Stringera na malou scénu, protože to je nejlepší zpěvák na světě, takže koukejte tam mazat. No jo, to je jasný. Tak doufám, že se fanoušci taky chystají. Tak kluci, jaký byl váš nejlepší koncert? No můj nejlepší koncert byl před týdnem, před 14 dníma. Se zpěvákem ze skupiny Nazaret Danem McEffertym a pro mě to je životní zážitek, takže jsem za to moc rád. Tak to je hodně čerstvý zážitek, chceš dát ještě nějaký detaily, jaký to bylo? Bylo to úžasný a rád bych v 63 letech měl takovou, takhle tuhej kořínek a tolik energie jako on, protože to je jeden z nejlepších, nejkrásnějších zpěváků na světě a já jsem pyšnej na to, že jsem s ním byl na jednom pódiu. Tak to je krása. A co ty, Honzo? Já teda jsem nebyl bohužel na tom koncertě, ale podle té afterparty, na který jsem byl, si myslím, že to fakt byl jeden z nejlepších koncertů. A, tak, fanoušci se dále ptají. Na jakých festiácích budete letos ještě hrát? Na spoustě festiácích, akorát jsou to takový malý festiáky. Takže festiáčky jsou to. Tohle byl náš největší letošní festiák. Vlastně Trutnov ještě bude. Trutnov, Finax Díkov. Je tam toho kopa, určitě Facebook, Benzoom, tam všechno je, ty informace. Takhle z hlavy si to nemůžem pamatovat. Je toho zkrátka moc. Aby jsme mohli, ale nepamatujem. Ještě bych chtěl říct jednu věc. Wow, rock and roll is crazy! Oh yeah! Máme tady skvělou náladu, jak vidíte. Tak další otázka fanoušků. Jak jste jako kapela vznikli? My jsme vznikli z pražského podhoubí, toho nejhroznějšího úplně podhoubí, ve smyslu plísně a tak. Takže já jsem třeba osobně moc rád, že jsem to přežil a že jsem naživu a že můžu hrát tady s klukama ve svých 62 letech. Tak na to vypadá skvěle. A další dotaz fanoušků. A kterou písničku, ano, já už to čtu správně, kterou písničku považujete za svou nejlepší? Mouchu. Co ty, Honzo, taky? Yeah, rock and roll is crazy. Ne, protože moucha je pro holky. A když se hraje moucha, tak je vidět, že se holkám líbí. A to nás baví. Nechceme hrát pro holky. Holky, líbí se vám moucha? Můžete nás zamávat? Jo, směju se, tak asi jo. Jo! Ono to je spožděný, no, je to spožděný. To se těžko reaguje na tyhle věci. To je jako, kdyby jsme byli na měsíci. Apollo 25. 25. Avenue. Tak a další dotaz, a ten je na tebe, Tomáši. Jak dlouho už nosíš dredy? 25 let. A kolik ti je let? Wow, rock and roll is crazy! Já
si pamatuju, když jsem jako takový malý špuntil za Tomášem na vojnu, přivezli jsme mu tam buchty od mámy a to byl moje ještě plešatej. To je poslední, co si pamatuju, pak už si ho pamatuju jenom s dredama. Já jsem se snažila vyzkoumat, v kolika letech jsi začal s těma dredama. Ve 20. Tak faninky, to je inspirace pro vás. Kdo chodil do školy, tak se to spočítá. Super. A další dotaz fanoušků. Kluci, co plánujete? Vím, že teďka jedete na šňůru festiáků. Co chystáte potom? No, my už rok točíme desku. Tak snad jí doděláme a vydáme a bude to nejlepší deska na světě? To asi ne, spíš ve vesmíru. Určitě ji doděláme a určitě to bude nejlepší deska. A kdy tak zhruba doděláte? Na co se můžeme těšit? 25 let. To je ten, takový ten rozsah, který si dáváme teď jako za cíl, ale budeme se ho snažit dodržet. Určitě. Hudba je hotová, čeká se na texty, takže jsme oslovili renomovaný textaře, například jsme oslovili Tomáše Varteckýho a snad něco složí, uvidíme. A něco by mohl dělat i Ashtar Sheeran, ale to ještě komunikujeme. Tak držíme palce a já mám další otázku, co vás kluci při tvorbě nejvíc inspiruje? Holky. No ne, rozhodně, jako podle mě ty mezilidský vztahy samozřejmě, jo, a ufoni taky. A taky rock and roll is crazy. A to ještě slavní vynálezci a kosmonauti. Kluci, já vidím, že vy milujete vesmír a rock and roll. Já myslím, že to je báječný spojení, vesmír a rock and roll. Vlastně bych chtěl říct, že my hrajeme vesmírný rock and roll. Vidíš to, to je ale... To je zajímavý. To bychom si mohli dát jako škatulku. Sci-fi rock. Ne, že už bychom nebyli rock, lomeno rock, ale... Sci-fi rock. Sci-fi rock. O tom jen přemýšlo. A láká vás se třeba jednou do toho vesmíru i podívat? No, jako láká, ale já jsem klaustrofobik, takže já jsem bez šance, co se té rakety týče. Já bych to možná zvládnul, ale nevím, jestli mě to zase tak láká. Ale je zase vidět z vesmíru tu malou kulatou zemičku, možná to je... Třeba ty jsi ještě mladý, třeba ti nic jiného nezbyde. No to je fakt, že se tam přesídlit. No moje máma, ta bydlí jako jinde na jiný planetě, ale já za ní lítám. Máma je na jiný planetě celý život. No, moje sestra. Kluci, snad vás ještě tahle planeta chvíli snese, my doufáme, že ano. Máme tady další dotaz od faninek. Posloucháte svoje vlastní písničky, třeba v autě? Ne. Rozhodně ne. A proč ne? Počkej, ale to kecáš. Jak to? Když jsme jeli minulý rok jeden z posledních koncertů z podzemního tour, tak jsme poslouchali. Celou to jsme ale byli opilí asi, nebo něco no, takového. Ano, ale poslouchali. A to se nám to líbilo. Takhle, střízlivý ne. Počkej, to je blbost. To by znamenalo, že to posloucháme pořád. No to nevadí. Znamená to, že jsme egotripeři, nebo jak se to říká. Ne, prostě občas si to poslechneme. Dobrý, já myslím... No, třeba posloucháme svoje písničky, když máme koncert. Tak to jo. Navzájem se posloucháme. Já třeba poslouchám Bohouše, Tomáš poslouchá Rupa hlavně. Já už myslel, že máte špunty v uších. Rupa ne, nemůžu poslouchat Rupa. Já mám špunty v uších, ale to nezabrání tomu, abych poslouchal Bohouše. On totiž bubne tak nahlas, že to se nedá přeslechnout. Ani za špuntama. To ještě jsem chtěl něco říct. Wow, rock and roll is crazy! Rock and roll is crazy. Tak kluci, my máme pro vás poslední... To je totiž příhoda. Já vám ji musím říct. To je příhoda. To je tak 10 let, 15 let stará. Skupina Aerosmith měla koncert v pražské sportovní hale a byl takový setkání před koncertem novinářů a muzikantů se skupinou Aerosmith a došlo na focení a já jsem měl to štěstí, že jsem se fotil takhle v té grupě se zpěvákem Stevenem Tylerem, který měl papírovou bundu, kterou jsem si pamatoval ze svých asi 10 let. A on mi říká, Rose, Brad, Reed, bleh, bleh. A říkám, sorry, I don't speak English. A on, wow,
rock and roll is crazy. Tak to je ta příhoda. Tak to je mezinárodní vzkaz. Abyste všichni věděli, jaký to je pašák. Tak kluci, my tady máme poslední dotaz na vás a ten je trošku přízemnější, ale určitě hrozně zajímavý, jaký máte rádi jídlo. Já miluju dobrý jídlo. Nějak specifikuješ? No, prostě mám rád dobrý jídlo, nemám rád blafy. Podvod. Nemám rád podvod. Nemám rád UH omáčky, univerzální hnědá, jako je v nemocnicích a tak. A vlastně úplně nejradši mám, co se jídla týče, pivo a víno. Protože hlad je převlečená žízeň. Asi to tak vypadá. Čím dál, tím víc to tak vypadá. A kdybych měl fakt uvíst jako pokrm, tak dejme tomu... To je napínavý. No je. On má totiž 5 nejúměnějších jídel, teď se musím rozhodnout. Už to vím. Škampy na buzaru v Chorvatsku. A já jsem typoval krupicou kaši, že řekl. Co to jsou škampy? Škampy jsou langostýny, takový ty malinký humříci. Jo, takhle veliký asi. A ten buzar, to je omáčka, je to rajčatová omáčka. A mám to nejradši v podniku na ostrově Mali Lošin a jmenuje se ten podnik Rybarina. Takže velká exotika. Kluci, tak jo, my vám dneska moc děkujeme a pokud máte nějaký poslední vzkaz pro fanoušky, tak teď je ten správný čas. Koukejte mazat na to malý pódium, protože uvidíte a uslyšíte něco, co jste ještě neslyšeli. Já tam běžím taky. Čau. Jo a užijte si zbytek Jamroku. My děkujeme. Jo, ještě něco. Wow! Rock and roll is crazy!